Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modů, no a v dnešním videu, jak si můžete všimnout, tak Los Santos zasáhl roj meteoritů, no a naším úkolem, wow, tak to mě dobře dál, lidi, já asi budu muset rychle zdrhnout, rychle motorka, můj asi klasický úvod úplně nestihneme udělat, protože jsem chtěl říct, že musím zdrhnout pryč tady z Mount Chiliadu, protože ty meteority jsou sakra velký a padají úplně všude. No a co budeme vlastně v dnešním videu dělat, tak právě teda teď mám v plánu se dostat do města, protože mě zajímá, jak to město vypadá, když na něj padají meteority, jak ty budovy vydrží a tak podobně. Každopádně, wow, tak tady padají ale úplně všude. Já teda asi vezmu rychle nohy na ramena a pokusím se odsud zdrhnout co nejrychleji. Pokusím se samozřejmě po cestě přežít, to asi dává smysl. A samozřejmě teda až zemřu, wow, tak to byl kousek. Tak teda asi končí dnešní video. Nicméně teda ale po mně to jde hrozně, ty krásu, já jsem jak nějaký magnet na meteority, ale mně se úplně hrozně líbí, jak se ty meteority roztříštějí o tu zem a začnou prostě z nich padat šutry, no a ty vás potom sejmou úplně v pohodě, protože se vlastně roztříštějí třeba na 10 kousků, no a tomu se vyhnout, tak to je fakt jako náročný. Tak teď asi koukám, že ten dnešní mod nebude zase až tak úplně jednoduchý na přežití, jak jsem se teda původně plánoval, ale padá to tady teda krásně. Každopádně teď se nacházíme na dálnici, tady by to mělo být trošku jednodušší, ale koukám, že OK, tak asi jsem to zakřiknul, protože to tak jednoduchý zase nebude. Tyjo, tady se vyhybat těm kamenům, no tak to je náročný, to padá úplně všude. Každopádně teda, jak daleko to máme do města, ještě 10 km, ty bláho, to nechceš, jak ty auta bouchají, wow, tak ten měl asi tady pán vedle mě měl docela smůlu, ale já teda teď nutně asi potřebuji nějaký rychlejší vozidlo, protože tohle to sakra to nemůžu dát na té motorce. Tahle motorka není ani ta nejrychlejší v GTAčku a podívejte se, prostě to padá jeden malý, jeden velký meteorit. Tyjo, tady ten velký pozor, pryč, wow, to bylo jen tak, jinak tady nade mnou jsem viděl, borec tam letí v letadle, takže možná, že by nebylo úplně špatný se zkusit dostat někam jakoby na letiště a tam vzít nějaký letadlo, protože tady borec nade mnou to asi vyhrál jako úplně ze všech nejlíp, já ho nevím, jestli ho vidíte, možná nade mnou už není, jo, tak oni ho asi možná sundali, ale před chvílí vím, že tam byl. Takže možná teď to vezmu trošku jinak, mám trošku jiný plán, když jsem tady u té vojenské základny, tak bych se možná mohl zkusit dostat na tu základnu a zkusit tam ukradnout stíhačku, ale tady ten obří, tak tohle bylo krutý, tady kamion nějak to skoro přežil, teda skoro nepřežil, každopádně teď jsme to zvládli, pojďme se zkusit teda dostat na vojenskou základnu, tam mě asi nepřivítají úplně s otevřenou náručí. A schválně, jestli to vyjde, protože vojáci mají tanky, že jo, tak teď jsou úplně v pohodě, že jo, tank by to asi úplně sundat nemělo, ale kam je to, kde je tady nějaká stíhačka, to potřebuji tady někde, mají tady stíhačku, nebo s tím stihli odletět, sakra, ty meteority jsou ale úplně všude, po mně teď jdou ještě ke všem vojáci a ani nevím teda, odkud po mně střílej, každopádně, Franklin, tohle musí stihnout, kolem mě žádnej velký zatím nevidím. Tak pojď rychle nahoru dělej, jo, tady padá, wow, dobrý, tak to jsme stihli, paráda. Tak, teď po něm předpokládám, že ještě půjde teda tady vlastně takový to naváděcí, jakoby to dělo od tady těch vojáků, tím pádem se musím nějakým způsobem držet tady u země, protože bych nedat, aby mě ke všemu ještě se střelili tady vlastně vojáci. Ten byl velký, dobrý, tak to máme, tomu jsme se jen tak vyhli, no a dobrý, hele, vypadá to teda, že jsme to zvládli, až na to teda, že všude padají meteority. Každopádně teda první část dnešního videa, který jsem chtěl stihnout, teda máme teda nějaký letadlo a teď se teda musíme dostat směrem do Los Santos a uvidíme teda, jak si Los Santos jakožto město s těma těma meteoritama poradí. Zatím to vypadá OK, zatím to vypadá, že je všechno v pohodě, ale tamhle je ten velký, mě zajímá, když mě trefí, co se stane. Ale jo, tak to musím se vyhnout, tak je to dobrý. No a koukám, že obyvatelé Los Santos jsou s tím v pohodě. Zatím koukám, že tady prostě klasický den, prostě v Los Santos, to oni s tím počítají, oni s tím prostě žijou, to je součást jejich života. No a já teď přemýšlím, kde se tady schovám, protože v tom letadle, respektive v té stíhačce, jsem asi pěkně na ránu, protože koukám, že ty meteority kolem mě padají úplně hrozně blízko. Tím pádem bych možná zvolil tady nějakou budovu v centru, protože to by asi jako mohlo být dobrý se schovat v nějakým baráku. Tím pádem já, když tady vyskočím, snad to bude dobrý, ježišmarja, dělej, dobrý, to jsem přežil, OK, to jsem potřeboval, no a teď se potřebuji dostat sem někam zhruba dolů, tím pádem jak já tady udělám, tady většinou někde bývají schody, wow, dobrý, to jsem se vyhnul, jo, hele, tady jsou schody, paráda, a já potřebuji teda nějak dolů, parák u sebe, počkejte, já mám ještě jeden parák, nekecej, to bych možná mohl využít a možná bych tady mohl skočit dolů, doufám teda, že mám padák, pokud ne, tak budu v pěkný brindě, skoč, ne, Franklin, ne, dělej, že, ty žiješ, dobrý. Tak skoč dolů, Franklin, šup, dělej, máme padák, super, tak použij ho, paráda,
Tak dobrý, hele, rozsekal ses, nevadí, nic se neděje. Tady koukám, že jsme měli docela štěstí, protože tady ostatní řidiči takový štěstí jako my teda neměli. Tyjo, tak ten tam dobře rozmasakroval. Tak to byl šuter jako prase, dobrý. No a já potřebuji nějaký vozidlo, mám nějakou zbraň, hele, nějaký zbraně mám. A já potřebuji, ej, dejte mi někdo vozidlo, prosím, nutně potřebuji nějaký vozidlo. Je mi celkem jedno jaký, ej ty, pojď sem. Sakra, ten mi zdrhnul, já potřebuji rychle najít nějaký vozidlo. Nějaký zaparkovaný není, jasně. Vždycky tady bývá zaparkovaný vozidlo, ale zrovna teď shodou okolností tady žádný není. Moment, a co když se schovám tady někde do tunelu? Myslíte, že mi to pomůže? Asi by mi mělo, že jo, tady pomoct? Jo, sem ty meteority nemůžou, paráda. Takže máme aspoň teda chvilku klidu, ale žádný vozidlo tady úplně nevidím. Já si počkám, jestli to sem náhodou někdo nezvládne se dostat z těch řidičů, ale zatím to vypadá, že i když možná hledáme taxikář. Stoj, dobrý, máme auto, super, super, super. Tak dělej, dej mi auto, to je vončo. Tak a mizíme lidi. Já bych to asi vzal někam do centra, tam kde jsou ty mrakodrapy, jak jsem říkal. Protože tam bychom se možná mohli schovat do nějakých z těch budov, i když nevím úplně, jestli je dobrý se schovávat v nějakých těch výškových budovách, jako vyhybáme se tomu jen tak, tak. A já se potřebuji dostat k nějaký tady té budově, tady té FIB budově nebo co a mě to nejede, no doháje, mě to auto nejede, makej, makej, Franklin, ne, dobrý, tady úplná apokalypsa, nikdo neví, co má dělat. A já možná půjdu tady to, jestli to je ta FIB budova, tak by to možná mohl být dobrý nápad, je to ona, doufám, že jo, prosím, ať je to ona. No a přátelé, já jsem se právě teď dostal výtahem do tady té FIB budovy, no a tak, ta je solidně zničená, OK, super, no a já pořád ale slyším, tady ty meteority, jak tam padají, ale já přesně teda nevím, kudy se můžu dostat někam k oknu, protože tady vím, že někde bývá okno, ale přes, že by tady, jo, jasný, mám to, paráda. Takže tady je to okno, no a ty meteority, já nevím, jestli budu vidět, jo, něco vidím, tam nějaký letadlo, jo, pořád padají, dobře. Tak já si počkám, jestli neustanou, no a podíváme se teda do města, co vlastně tady ten roj meteoritů, jakou zkazu tady způsobil. No a já si myslím teda, že konečně ten roj meteoritů ustal, protože jsem počkal nějaký 3 hodinky, kolik máme, máme teda 17.25, jo, je to tak, super. No a tím pádem se teda pojďme podívat, co tady ten roj meteoritů způsobil, tady ta budova je teda solidně zničená, to asi všichni známe. No a já se teda potřebuji dostat nějakým způsobem dolů, no a mrkneme teda na to, jak to teda vlastně co se stalo. Podíváme se, jak ty obyvatelé Los Santos žijou, no ale každopádně v prvním případě teď tady musím najít nějaký ten výtah, kterým se dostanu dolů, pokud teda bude fungovat, doufám, že bude fungovat. No ale mě osobně zajímá, jak to bude vypadat, protože to město musí být úplně zničený, ty baráky prostě musí být, ty mrakodrapy musí být totálně dole, můžu tudy, jo jo jasný, tudy jsem přišel, ano, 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 a tudy dolů, že jo. A tady tuším, že by mělo být to poschodí, je to tak, ano, tady to schodiště, paráda, tak jdeme dolů. Tak a jsme dole, no a koukám, že zatím teda žádná změna moc, i když, moment, počkej, nějaký zarostlý tohle, proč tam jsou sakraty, co to je, to zelený, počkej, co to, a já tady něco vidím, OK, tak myslím si, že vidím, jo, tak to Los Santos je úplně jiný, jako nevím, proč na těch barácích rostou, tady roste tady ta vegetace. Každopádně tady dole je tank, takže tím pádem koukám, že se sem jako na to podívala i jako armáda, tady je, počkej, to je, co to je metro? A tam jsou lidi? Takže ono to, jako vážně, ono, jasně, už to vidím. Ono to metro, co jezdí tady dole, tak vlastně se dostalo až úplně nahoru pomocí těch, jakoby díky té díře, díky těm meteoritům. No to si dělá, jo počkej, aha, tak úplně až ze země se sem dostalo. Tak to je krutý. Tak co dále tady máme? Tady jsou tady nějaký zbouraný, jakoby vlastně zdi. Tady jsou nějaký teda auta, dobrá. A tady, moment, co to je, to je, to si děláš, to je mrakodrap, to si děláš srandu. Jako vážně spadnul mrakodrap tady, wow, tak to vypadá hodně dobře, ty kráso, dobrý. A já tady slyším furt křik, sakra, tady někdo křičí, tak já asi radši zavolám tady sanitku, pojďme kontakty, pojďme to tady rychle zavolat, asi sanitku ideálně, hasiče nevím, jestli budou úplně potřeba. Každopádně teda první, co potřebujeme, je sanitka, protože tady někdo křičel. Tak co potřebuju? Potřebuju každopádně paramedika, jasný, to je jako základ, co potřebuju. No tak tady je úplný chaos totální. Wow, tady ten borec srazil tohle pána. Nebojte se, pane, záchranka už jede. Tady koukám, že spadla helikoptéra. Oh, tak to je krutý. Ty bláho, wow, jak to spadlo, tak to je šílený. Dobrá, tak co máme dál, nějaký teda bouknutý auta koukám. OK, a tady koukám, že hoří, takže já možná ještě teda zavolám, já ještě pro jistotu zavolám teda hasiče, ať se na to teda jako přejdu podívat. Tak rychle, tyjo, já nevím, jestli funguje, a jako funguje signál, což je dobře.
Tady koukám teda, že to nepřežilo nějaký auto. Tady koukám, že dokonce i autobus to nepřežil. A sanitku už teda slyším a hasiči mi to teda neberou. Takže asi teda reálně vypadnul signál, no tak to je super. No a tady je teda nějaký autobus, koukám. Jo, teda solidně zničený. Ten prach, jak z toho jde. No tak, to je šílený. To je jak po nějakém zemětřesení. Tady teda tank, aha, dobrý, takže teda i tanky vyšly do ulic, asi aby ty meteority nějakým způsobem odchýlily z dráhy, nebo já nevím proč. Wow, to nějaký auta, semafory teda fungují, elektřina teda funguje, ale signál nefunguje. Ty krásu, pojďme se podívat ještě tady nahoru, teda tady dozadu respektive, ať to vidíme z dálky, jak to vypadá. Tady bore, co to, o, tady ty krve na zemi, tak to je nechutný lidi, to je fakt nechutný. Dobrá, tak tady jsou nějaký, tady nějaký takotrak, dobře. Tak já ho použiju jako rampu tady. Jasný, tady se nějaký, teda nějaký autobus, tady ty lidi dělají úplně šílený, tady ty lidi vůbec neví, co mají dělat. No a já se teda pokusím vylézt tady na tu hromadu, protože vůbec nic nevidím. Jo, konečně, ale tady jsou teda nějaký ploty, tak já to zkusím přelézt a pojďme se teda podívat na tu skázu. Už se nám teda stmívá, koukám, že ani auta tady nejezdějí vůbec a ty obyvatelé zdrhají, tady se někdo krčí. No a takhle to teda vypadá, wow, tak to je šílený, jak ten barák spadnul, ty bláho, okej. No tak to by mě ani ve snu nenapadlo, že teda roj meteoritu může tohle všechno způsobit. Já se ještě možná podívám k té budově, jestli tam nebude ještě něco zajímavého, protože mě to osobně baví to tady prohledávat. Tak já se pokusím tady vylézt po těch šutrech, no a jo, aha, tak tady spadlo letadlo, OK, tak tady asi sejmul ten meteorit letadlo, tak to asi nedopadlo úplně dobře. No tak tenhle ten mod byl každopádně zajímavý, asi půlka obyvatel Los Santos přišla o život. Každopádně přátelé, to bude teda všechno z dnešní videjka, ukázali jsme si všechno, co jsme si ukázat chtěli, já doufám, že vás dnešní videjko bavilo, no a pokud tomu tak bylo, tak určitě budu rád za sdílení. Mějte se hezky a zatím, zdarec!